Ja vím. Daj, ty ďaku. Tak co, jak ti dupou králici, ty kurjenáči. Do půlnoci upěný do jára umí jený, co, ty bejku. A kde je ten pindla, stej čepuje to pivo? On vák je. Tak co, máš pětažený tubky. Pak mi na to černo pojádný, já mám žízeň jako tělám.